Dovolte mi drobnou citaci z knihy Jarmila Novotná, Byla jsem šťastná. V roce 1983 jsem byla opět navštívit sestru v Radotíně. Myslela jsem, že o tom nikdo neví, ale kde pak? Náhodou právě na tu dobu připravoval doktor Emanuel Kopecký můj medailon pro pražské divadlo Kuby. Pavla se asi někomu zmínila, že přijel do Prahy a doktor Kopecký si hned přál, abych byla přítomna. Seděla jsem v první řadě a po ukončení programu se dostala, abych doktoru Kopeckému a všem přítomným poděkovala závěrečnými verši básně Hoří od Jaroslava Sajerta. Obrátila jsem se k publiku a recitovala jsem. A pak se lidé rozplakali, hlavně já. Nebyla jsem připravena na ty ovace. Byla jsem dojata, že na mne lidé nezapomněli. Jaroslav Seifert, Horaří. Viděl jsem hory plné ledu, však zpívat v nich nedovedl. Jiskřily dálky nad hlavami, jak bledě modré drámkami. Jímala závrať při pohledu, však zpívat nich nedovedl. Když ale vidím na obzoru uprostřed krajiny nízkou horu, na nebi mráček běloskoucí, přestane srdce chvíli tlouci. Oblaka letí v klasích zralých a koně dubou pomaštaných. V panácích jsou už všude snopy a svatý Jiří zvedá kopí, aby je vrazil ve kstán dračí. A motýl spěchá po bodláči. A jako kloukej na prstenu třpití se drobná vítka. Tu nemohu se vynadívat. A všechno ve mně začne zpívat. Zpívat, plakat. Maminko má, jak je to hezké u nás tu. Ačkoliv byla Jarmila Novotná dvakrát nucena odejít z Československa, nikdy na svou domovinu nezapomněla. Útěchu hledala v českých skladatelích a tím pro ní byl například Antonín Dvořák. S velkou láskou a pokorou zpívala je.